Zdravím všechny, kteří si rádi nahrávají videa nebo to chtějí zkusit a mají trochu problémy se zvukem, spíš problémy v tom smyslu, že do toho mikrofonu funí a nechtějí, aby byly slyšet zvuky, které vychází z kuchyně, jako mikrovlnná trouba, jak jim padají lžičky na zem a cinkají a mlaskají. No, mlaskání asi neovlivním, funění a tak dále, kejchání a smrkání a tak. Já jsem začala teda nahrávat zvukovou stopu z mikrofonu separátně do speciálního zvukového souboru a zvuk ze hry nahrávám u toho videa, takže se mi to dohromady nemíchá, je to úžasné, je to teda hodně pracný, to potom dá dohromady, ale ten výsledek je moc pěkný. Jak to dělám? Na nahrávání videa samotného používám primitivní software Free Screen Recorder, který někdy zlobí, někdy nezlobí, ale když se trošku snažíte, tak to docela jde. Abyste tam dostali zvuk pouze z té hry, prostě z toho počítače, musíte tam nastavit volbu Computer Sounds, to znamená zvuky jenom z počítače, a to, co říkáte do mikrofonu, se tam nahrávat vůbec nebude, bude to krásný, čistý. No a to, co říkáte do mikrofonu, to znamená ty zvuky prostě z toho, kde sedíte, z toho prostředí, kde sedíte, potřebujete dostat jinam. A k tomu používám program Audacity, který slouží pouze na úpravu zvuku nebo práce manipulace se zvukem. Takže vlastně to u mě vypadá tak, že mám dva monitory, to vám teda teď nepředvedu, ale mám dva monitory. Na jednom monitoru mám otevřený Audacity, to je tento program. Mám tam Total Commander, kde vidím, jak se mi tam ty soubory vyrábějí, jak soubor videa, to je MP4, tak soubor s tím zvukem a taky tam mám okýnko toho Free Screen Recordu, který pak se zavře, když se to pustí. Jo, a vedle na hlavním monitoru hraju hru, ta je teď na pozadí, abyste jako viděli, jak to vypadá. No a teď to zkusíme předvést. Ve skutečnosti je to tak, že na jednom monitoru budu hrát hru, ona už teď běží, to je jenom záznam z té hry, jo, abyste viděli, že ta hra tam někde běží, dělá nějaký zvuky. A na druhém monitoru mám Audacity, na tenhle programek, a jako první, co udělám, je, že začnu nahrávat ten zvuk. Hra ještě neběží, já prostě kliknu nahrávej zvuk a začni. Mačknu červený čudlík, tím řeknu, tak milá Audacity, tak mi tady prostě nahrávej jenom to, co říkám. Vidíte, jak tady přiskakují ty modré věci? To jsou ty moje řeči. Ale ta hra samotná do toho vůbec nejde. Takže když tady ten Jindra nebo já vlastně se snažím tady střílet tím lukem, tak ty zvuky tady vůbec neslyšíme. Jo? Vystřelila jsem a je tam čisto, nic se neděje. Jo, teďko se mi tady říkají, že jsem nějaká neschopná, že už jsem to prostě buď dala nebo nedala. Ale prostě nic. Nic se neděje a nahrávám pouze mikrofon. Vedle Total Commanderu vidím, jak mi přiskakuje MP4, to je ta MP4, kterou teď vyrábím, přesně to video, který tady předvádím nebo se snažím vyrobit. Takže to tam vidím, že to funguje. No a hraju, povídám, a když potom končím, tak vypnu hru a následně vypínám záznam zvuku. Důležitý je na začátku, abyste si určili synchronizační bod, protože pak to video budete synchronizovat s tím zvukem spíš obráceně, ten zvuk s tím videem. Abych mohla dobře synchronizovat ten zvuk se začátkem toho videa, tak si nahlas kliknu nějakou klávesu, většinou je to vstup do té hry, abych ji slyšela a mohla potom přesně podle toho vstupu do hry se synchronizovat ten zvuk. Takže si prostě takhle nahlas kliknu a v té zvukové stopě to pak slyším. Tak, jo.
Pak vím, kde je začátek a je to, krásně to složím k sobě a mám hotovo. Takže hraju. Krásně to funguje, no a když tu hru skončím, tak ji prostě zavřu nebo prostě pryč a ukončím i tu zvukovou stopu, kliknu tady na čudlík, na ten čtvereček a mám hotovo. Ukončil jsem nahrávku zvuku, pak už jenom ji musím uložit. Hru už nechceme, ji zastavíme, to je jenom cvičně, jo. Hru už nechceme a chceme vlastně tady v tom Audacity si uložit tu zvukovou stopu, kterou tady máme. Dáme export as WAV a dáme, si to nějak nazveme, zvuková stopa, jak nahrávat. Tak. Takhle. Ono se to zeptá, to necháme bejt. A máme hotovo. Tak, zvukovou stopu zavřeme, dáme to pryč, musíme to dát pryč, aby se nám to tam nemotalo na další nahrávku. No a tady máme zvuková stopa, jak nahrávat. Tím řeknu, tak milá Audacity, tak mi tady prostě nahrávej jenom to, co říkám. Vidíte, jak tady přeskakují ty modré věci? To jsou ty moje řeči. Ale ta hra samotná do toho vůbec nejde, takže to tam vidím, že to funguje, do toho přehrávače toho videa. Tak, jo. Takže takhle to je opravdu slyšet, žádná hra se tam nemíchá. Tady si to můžu ještě pustit v Audacity přímo. Tady vidíme to klikání, abych ji slyšela a mohla potom přesně podle toho vstupu do hry se synchronizovat ten zvuk. Takže si prostě takhle nahlas kliknu a v té zvukové stopě to pak slyším. Tak, jo. Takže to máme. A teď nastane další část celého snažení tu zvukovou stopu vyčistit, aby byla pěkná a normalizovat ji, aby byla dost nahlas. Ale to si ukážeme v dalším dílu.